Tak zdravím vás, občané, nacházíme se u nového budovaného víceúčelového hřiště, které je budováno z dotačního titulu a mělo by se jednat o hřiště, které by mělo být nejvíc využívané pro malou kopanou. Bude tam umělý povrch, umělá tráva a samozřejmě i na další sporty, jako je třeba tenis. Toto hřiště by mělo napomoct k sportovním aktivitám, hlavně mládeže, aby se věnovali sportu než nějakým nekalým aktivitám, nebo které zrovna pro ně nejsou. Doufáme, že to přitáhne mladé sportovce a nebude to jenom pro mladé, ale bude to i pro všechny občany, kteří budou mít chuť si zasportovat a obohatit své volnočasové aktivity o sport. Zdravím posluchače a diváky kabelovky, tady naše regionální, u příležitosti degustace vín mladých i starších ročníků tady ve Vlkoši na Sokolovni, kde pořádá spolek vinařů vlkošských Přátelé Achtele degustaci a příští týden 18. v sobotu od 14 hodin vlastní košt, kde očekáváme návštěvu z okolních dědin. Dneska máme 630 vzorků, z toho většina je bílých, asi 340 je bílých, pak jsou tam nějaké rosečka a zbytek červený. Očekáváme takových 60-70 degustátorů, taky z tohoto našeho regionu. A dneska tomu udělíme body, doufám, že spravedlivě. A na příští týden bude celá tato várka nachystaná jako ochutnání veřejnosti. No a letos je mimořádný rok, kde těch akcí bude víc. Tam v té naší sklepní uličce budeme pořádat 20. června sklepy do Kořán. To bude asi 16 otevřených sklepů s turistickým pochodem. Turistický pochod je start ve Vlkoši na nádraží. Časově to od 6 do 11 hodin je start a do 14:00, aby se všichni dostavili do cíle, kde začne ta akce s těma otevřenýma sklepama. Při této akci bude chodit pěvecký kroužek, ještě nevíme který, pravděpodobně z Moravan, a bude oblažovat svým zpěvem návštěvníky této akce. A večer bude pod velikým stanem na tom našem rozcestí Cimbálová muzika hrát k tanci. Jako další akci tohoto léta je novinka v našem plánu, a to je Karneval tónů. Je to multižánrová akce hudebního charakteru, kde bude 6 skupin od popu přes folk, country a rock. Každá z těchto 6 kapel bude mít hodinový představení sama sebe, s tím, že na závěr co bude taneční zábava, až pokud budou lidi, tak se bude hrát. To je další akce, potom máme Zarážání hory, to je tradiční akce, 9. ročník letos bude.
22.8. s tradičním programem, s čtení artikulí a vlastní zaražení hory v humorném tónu s muzikou, kde bude hrát Dolinečka od 20 hodin, zase pod velkým stanem, čili za každého počasí se tato akce uskuteční. A ještě, aby toho nebylo málo, tak máme nachystanou jednu akci a to pořádá nadace Partnerství z Brna. To bude 14. a 15. listopadu, festival otevřených sklepů. A kdybych měl říct ještě pár slov k té dnešní degustaci, tato degustace probíhá za účasti vinařů z blízkého i vzdálenějšího okolí, zejména Vracov, Milotice, Kostelec, Bohuslavice, Kyjov. Tady prostě z okolí, někdy se jezdí i z Jalubí, což je trošku dál. A probíhá to hodnocení ve 100bodové stupnici, kde jsme se už od loňského roku naučili s těmato bodama pracovat. A věřím, že naši degustátoři tím, že my jezdíme k ním, tak oni jezdí na oplátku k nám. A je to taková skupina lidí, kteří drží pohromadě. Máme asi 19 stolů, u každého stolu 4 lidi. A každý tento musí vypít asi 33 vzorků ohodnotit každého stolu. Tak to nějak vychází zhruba. No a s týmto bodama se pak udělá katalog, který bude velice očekáván právě o týden později, toho 18. A proč přijet do Vlkoša na košt, je to už záležitost jako letitá, tady tento košt. Bývá u nás veselo, od 18 hodin tady hraje Dolinečka, známá skupina. Zvu vás všechny na tuto akci, určitě neprohloupíte, určitě se tady pobavíte a napijete se dobrého vína. Možná máme od 74 plus 1 plus 2 plus 4 plus 5 plus 5 79. To je málo. To víno má navíc. No, 80 by mohlo dost. 81. Aj. Takže kde přidáme? Vzadu. Ty máš velmi dobré 4, 8, 7 tady. tady bylo 6, že? Harmonická persistence 7. Tam přijde 10. A jsme na 80, ne? Pojedeme 10 Je to a máš 81. Karlověc to podívá. To by šlo. Tak, už je nás aspoň k jednému stolu. Po jedném. Dobrý den, milí spoluobčané. Nacházíme se na Sokolovně v době hodnocení vín a je to nejvhodnější chvíle k tomu, aby jsme vás pozvali na výstavu vín, která bude příští týden v sobotu 18. dubna. Skupina nadšenců, která v současné době čítá 35 lidí, před několika lety založila občanské sdružení Přátelé Achtele, které svojí hlavní činností je zaměřeno na rozvoj vinaření v naší obci. Byli bychom rádi, aby jste vy, občané, chápali naše snažení za velmi potřebné,
s tím, že tato činnost je dělána našimi členy zcela dobrovolně. Máme zájem o rozvoj vinaření ve Vlkoši a také o prezentaci našich vlkošských vín a samozřejmě i vín z nejbližšího okolí. Myslíme si proto, že by bylo velice důležité, abyste i vy naši činnost podpořili tím, že přijdete na výstavu vín a budete se s námi radovat z plodů naší práce. Rádi bychom taky upozornili na to, že samozřejmě naše výstavy navazují na tradici výstav vín, které zde dělali dříve fotbalisté, a také navazujeme na dlouholetou tradici vinaření v obci Vlkoš, která je několik set roků stará. Je to vidět i v naší lokalitě Bůdy, kde se nachází staré sklepy, které jsou skutečně i 200 roků staré. Je tedy potřeba si vážit těchto hodnot, které máme v obci a které se musí skutečně s velkou úctou udržovat. Jsme si vědomi toho, že společenský život v obci je na těchto tradicích v podstatě založen. Nejsme jediným spolkem, které tyto tradice rozvíjí, jsou tady i další a my jsme rádi, že patříme k jedněm, kteří naši obec v posledních letech velmi výrazně zviditelnili na obci, na vinařské mapě. Tak nás je hodně. Přestože je takto nápadný malý, je to dneska se podívala na absolutní zkušenost pana Kusu. Kusta, takový bol, Chlapi, já jsem tak šťastný, že jsem dorazil. Hola,
otevření letošní sezóny konírny na zámku Milotice. Expozice konírny navazuje na předchozí rok. Část konírny patří zase dětem, jejich hrám, ale i poznání a pohádkám. Když se řekne pohádka z Milotic, vybaví se nám Drak mrak nebo Neohrožený Nebojsa. Pohádku Za humny je drak chceme ukázat i z jejího natáčení. Uvnitř konírny najdete část stálé výstavy toho, čeho si vážíme, co si chráníme a co se nemění. Tradic našich obcí. Na tradice navazuje výstava z nedávné minulosti. Z neuvěřitelné 12leté historie společných silvestrovských pochodů jsme vybrali posledních 6 a každý z nich byl výjimečný. Konírnou vás budou celou sezónu i letos provázet Lucie Vlčková a Helena Koplová. A teď se spolu vraťme v čase až do roku 2009. Čemu nerozumíte, pánové? Bojím se narazit sud. Maličko nám rukou rukou. Máte štěstí, že jedu kolem. Dovolíte? Technická závada. Pamatujte, chybama se člověk učí. Tak, to známe asi všichni. Ve Vacenovicích se zrodil skvělý nápad dát pochodu za prasáckem ptačí chřipky byla pod přísnou kontrolou pořadatelů. Stejně jako okolí ve všech álejích. Se Šípkovou nebo se Zelím Vacenovice nedořešili a tak dostali příležitost se k ním ještě jednou vrátit. Obec Vacenovice! Já volám náš sbor, přátelé! Paní učitelko! Krásné Vacíne, duše má se zlouhoukne, kde ty vaše hory jsou, zasnoubeny s oblohou a nezesí, kde šli na plesy, anděl směl oděný. Zájem Pán je stvořený, Pán ten stvořil také nás, slavné lásky vlasti krás, anděla A posuneme se o rok dál. Takže jsou druhý takový samopal vzor 24. Kontrolní otázka. Teď by mě zajímalo, jestli pak víte, soudruzi, jakou má takový samopal kadenci. Nevíte se. Pojďte, já vám to řeknu naprosto přesně. Takový samopal vzor 24 má kadenci. Někdy ještě mnohem rychlejší. Takže to víte, ale jako kdybyste to nevěděli. Je jinak politická diverze a vojenský zkušení. No prostě, kdybyste někde vykládali, jak se jmenuji třeba já, nebo tady soudruh poručík Troník. Světlo! Pojzeň! Soudruh majore, ta probíhá, jak se jmenuje soudruh Svobodník a já. Nadšení pochodníků pokračovalo i v roce 2010 a bylo jasné, že ve Vlkoši s vojenskou historií klidně zvládnou dalších pár set vojáků,
včetně týlového zabezpečení. Všem bylo jasné, kdo plány nepřátel zhatí. Bezpečnost spřátelených vojsk přes bojovou linii Okorálí zajišťovala dokonce těžká technika. Na cestě zpátky nezbylo, než se spolehnout na vlastní statečnost nebo pomoc spolubojovníků. Obec Vlkoš. Tak dostaneš. Jo. Konec roku 2011 a svět se chystal na letní olympijské hry 2012 v Londýně. Bohužel jsme nesehnali tolik vstupenek pro celý mikroregion a tak jsme si udělali v Ratíškovicích hry svoje. A podle olympijské historie jsme měli zimní i letní dohromady. Početné olympijské výpravy obcí byly nepřehlédnutelné a přálo jim slunečné počasí. Předseda Mezinárodního olympijského výboru v zastoupení měl úvodní proslov ve 3 jazykových mutacích a byly dodrženy všechny předepsané olympijské ceremoniály. Rozhodně nebylo důležité vyhrát, ale zúčastnit se a hlavně vydržet. Celý rok 2012 byl pak ve znamení region her mikroregionu a bylo to skvělé. Obec Ratíškovice. Závoj z oblaků. Bílý jak sníh. Hvězdo má párko zázraků. Svatohořicím mistřínu na to stačil jediný silvestrovský den a sešel se tam celý svět. Jako nový kontinent amerických neomezených možností a svobody vítali všechny krátkodobé imigranty z celého mikroregionu. Zdravíme tam Tomáše Salavu. Byla tam stará, dobrá ratiškovská Evropa s celou Unií. Od Vlkoše zněly africké bubny. Vacenovice nepřekonatelně reprezentovaly velkou a rozmanitou Asii. Tolik šejků nebývá asi ani na zasedání zemí vyvážejících ropu a mám tušení, že od té doby se zdražil na jihu Moravy benzín i nafta. Černobílé fraky tučňáků nenechali nikoho na pochybách, že Milotice jsou za Antarktidu. Australané dali důvěru Skoronicím a ani oni nesklamali. Nebyly žádné jazykové bariéry, protože bílé je všude bílé a červené je červené. A kdo co chtěl, o to si řekl, nebo alespoň naznačil. Obec Svatobořice Mistřín. Poprosím. Ničemník se vykloubal. Někdo jako třeba ty nenosí šat bohatý a přece by to mohl být král. A přece by to mohl být král. Doma je doma, řekli si v roce 2013 Milotice. Uděláme si pohádkového Silvestra a pozvali nás do Podzámčí. Na zámku se stejně v zimě netopí, tak to vyšlo na stejno a navíc, komu by se chtělo pořád dávat pozor na tepichy. Nikdo nepřišel na zámek s prázdnou a ani hraběcí pán s paní nebyli lakomí. Kromě milého uvítání nám nabídli pohádkovou hostinu
A užili si to i děti, kterých tu bylo plno. A to je pěkné, protože pohádky patří hlavně jim. Obec Milotice. Pamatujte si, vážení učiteli, že každá žena má skoro špatnou stranu. Skoronice měli nelehký úkol ukončit tuto sérii silvestrovských pochodů. Ale kdo u nich zažil region hry, věděl, že to dají. A taky to dali. Spojovacím materiálem byl Bohumil Hrabal. A tak si Vacenovice konečně mohli udělat pořádek ve Sněženkách, a jestli se Šípkovou nebo se Zelím. Vlkošské vlaky byly sledované, co ostrost zraků dovolila. Do této zimy nikdo neslyšel zpívat Ratiškovských skřivánků na niti. Mohli jsme se učit od Milotic, o čem to je obsluhovat anglického krále, a Svatobořice Mistřín měli v andělských očích pořádnou jiskru. Domácí atmosféru Postřižin zajistili pivo a zabíjačka a milá paní Sládková se švagrem Pepinem. Jen jejich společný výstup na komín bude až někdy příště prý. Obec Skoronice. Tak, mikroregion je kompletní. Poprosím teda zástupce obcí o otevření konírny a oficiální zahájení sezóny 2015. Zveme vás dál a přejeme si, aby se vám letošní sezóna v konírně líbila a byla tak stejně úspěšná jako předchozí. Vítejte u nás. Je to na svíčku.
udělali proto, aby jsme zahájili sezónu tady na Konírně. Tenhle prostor my máme pronajatý od zámku proto, aby jsme ve spolupráci se všemi obcemi mikroregionu ukázali, co tady na Slovácku, co tady u nás máme zajímavé, historicky, pro nás významné, tradiční a co chceme všem návštěvníkům a turistům ukázat, kteří se sem sjíždějí. Protože samozřejmě tady ty krásy jenom tak na ulici nepotkají, snažíme se je právě prezentovat prostřednictvím naší konírny. A pomocí dotace se právě vybudovala ta expozice. Za posledních 7 let se nám ta expozice mění, střídá vždy na dané téma, ukazujeme krásy našich krojů. Tentokrát jsme se zaměřili na tradiční řemesla, historii těchto řemesel, aby jsme ukázali, jak to tady dřív fungovalo. Zaměřili jsme se trošičku jiným stylem, interaktivně, aby jsme zapojili děti, aby jsme jim ukázali, jak to dřív fungovalo, aby si to sami vyzkoušeli. Součástí expozice je ještě další věc a to jsou návrhy rozhledny, které máme v plánu, pokud se všechno podaří stavět tady na nejbližším vrchu Náchlo. Touto tematikou se obce zabývají řadu let. Nám se podařilo z dotace získat peníze právě na zpracování architektonické soutěže. A ty nápady, ty návrhy těch architektů byly tak krásné, že se nám zdálo opravdu škoda vám je neukázat. Všechny tyto plánky, všechny tady ty návrhy těch rozhleden právě jsou součástí té expozice, vy máte možnost se na ně podívat. Doufám, že tady jsou i někteří autoři těch návrhů, pozvali jsme je také, aby se přijeli podívat na ostatní díla a samozřejmě mohli případně konzultovat s náma nebo bavit se o tom jejich daném návrhu. Určitě jsme to naplánovali ještě spoustu dalšího, co je významné jak pro turisty, tak pro nás. Vymysleli jsme si další nějaké slevové poukazy, slevové knížky, tak aby jsme zapojili nějak tady vůbec celý ten region, aby jsme vám nabídli širší škálu turisticky zajímavých produktů. Ale o tom vám určitě poví i manažer mikroregionu Tomáš Salava, který za chvíličku bude mluvit po mně. Já doufám, že se vám výstava bude líbit, že budete dál propagovat tady ten náš turistický produkt, že se sem bude sjíždit více a více lidí, podívat se do našeho regionu a do naší konírny a užijte si co nejlépe dnešní zbytek nedělního odpoledne. Děkuju. Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Já jsem vám chtěl k tomu něco říct, ale protože Tereska měla dneska na oběd dobrou kaši, tak vám to všechno řekla. Já bych vám jenom chtěl říct, že ta výstava není taková tradiční, na kterou jste tady byli zvyklí. Ta výstava je, jak říkala, dělána formou, abyste se zastavili, abyste popřemýšleli, abyste si vzpomněli na to, co dělali vaše babičky, vaši dědové. Možná to někteří děláte dodnes, ale přijíždí sem spousta turistů z celé republiky, ze zahraničí, kteří už si věci, nástroje a techniky nepamatují. A proto jsme sem přišli a proto jsme udělali tu výstavu tak, abyste si nejen mohli vyzkoušet různé věci, ale abyste si z ní mohli něco odnést, abyste si mohli namalovat ornament, abyste si mohli zkusit, jak se mlela mouka, abyste si mohli zkusit i něco z vinařského kraje, abyste si mohli zkusit, jak se natahuje koštýřem, kolik toho natáhnete. Pro děti tady máme potom soutěže, můžou si zkusit točit káčou, komu se nejdýl vydrží točit, nebo střílet z praku. A dneska, protože je vás tady víc pohromadě, tak spousta těch věcí je udělána tak, abyste se na ně spíš podívali, něco si můžete vyzkoušet, ale ty opravdové takové dílničky, do kterých se budete moct zapojit a strávit tady klidně den, tak ty přijdou od úterý, kdy je zase otevřeno, tak se můžete přijít, vemte děti, vemte babičky, dědy, oni vám ukážou, jak se to dělalo, děti si to zkusí a bude to paráda. A další věc, konírna neslouží jako taková jenom té expozici, tomu tradičním řemeslům a moudrosti věku, jak vidíte tady. Ale část z ní bude provozována jako výstavní plocha. Když do ní vejdete, tak je to celá ta levá loď, je to čistý prostor, ve kterém jsou teď vystaveny návrhy rozhleden, ale během roku tady budou výstavy a vernisáže jednotlivých umělců z mikroregionu. Bude tady řezbář z Vacenovic, bude tady ratiškovský kovář, bude tady malíř z Vlkoše, bude tady keramička ze Skoronic, bude tady sochař přímo z Milotic, sochař, on je kameník, který vytvořil, jsou tam mlýnské kameny, takže si na nich můžete zkusit, jak se mlila mouka, a tyto vytvořil přímo tady Petr Horák, takže
Vždycky tady bude vernisáž, u toho bude nějaké kratší kulturní vystoupení. Jednou tady bude scénické čtení, po druhé tady bude kratší koncert. Takže když budete sledovat nejenom plagátovací plochu, ale i naše webové stránky a určitě zpravodaje obcí, tak se dozvíte včas, kdy se tady něco chystá. Takže vám přeju pěkný zážitek a přeju vám, abyste si odsud něco odnesli. Prosím vás, exponáty ne, jo? Když tak budete něco chtít si namalovat, nebo víte pak nějaký šperk, my vám půjčíme razidlo, dlátka, cokoliv, není problém, ale exponáty nám tady nechte. Na některé sahejte, hrajte si s nima, přemýšlejte, co se s nima dělalo, ale u některých máte napsané, abyste se jenom dívali, tak to prosím dodržujte, protože jsou to kroje a ty mají velkou hodnotu a neradi bychom, aby došly nějaké újmy. Takže vám přeju krásný zážitek. A moc bych chtěl poděkovat vlastně těm, bez kterých by se ta výstava neuskutečnila. Nejenom, že jsou to dárci z jednotlivých obcí, kteří poskytli materiál, uvidíte tam staré nářadí a náčiní, ale je to hlavně autorka výstavy, autorka libreta výstavy, to je Míša Zálešáková z Hodonického Masarykova muzea. A ta myšlenka, autorkami této myšlenky byly vlastně děvčata, která tady pracovali loni. To je Lucka Vlčková a Lenka Knotková. Já když jsem se jich ptal, jak se to lidem líbí, výstava krojů a co by tady chtěli, byla tady dlouhou dobu a byla taková statická. Přišli jste, podívali jste se, podebatovali jste a šli jste zase domů a já jsem chtěl, aby to bylo interaktivní. Takže s holkama jsme na tom pracovali poslední 2 týdny a ta myšlenka vznikala asi půl roku, takže teď uvidíte její výsledek, tak si to užijte. Jo? Mějte se hezky. Ať já vyfotím.